Ten SD Vanguard vůbec nevidím. Takže vlastně celá naše mise je dívat se na ohňostroj, jo? Ne, my budeme ohňostroj. Máme zatím, máme kroužit nad oblastí, to již doleva, když tak. Jo. Je na naší 9. hodině teď. Jo, tamo je, už to vidím. Pedro jedna, rozumí, nevětká pěkný. Bude přistát potom Pedro 3 a potom my. OK. Jo. Tak já se kouknu ven, jo, můžu skočit. Má to parák? Nemá to parák. To je špatný nápad, že to tam složí. My nechceme skákat do vody. Ale jo, chceme. Já nechci přistávat. Ale chceme přistávat. Ticho tam vzadu. Já bych to splnil. Vidím 4 helipady jsou tam, asi. Jo, 4 nebo 5 jsem jich tam viděl, no. 4 nebo 5, no. To by vidět, co. Jako 4 určitě. Každopádně přistávání tam bude tak. Silvo 1 bombarduje bod, Fox North Lock Avion. Jo, tady tak. Byl bys dívat. Pedro 1 rozhodli. A mám se jedině, že budou teďka budou mít ty nampery, tady. Jde to vnímat, já byl připravený Hitlery. No on to neví, neví, to lokujou. Já musím fyzicky vidět tu raketu, jinak mám smůlu. Já ti nevím, ale když vidíš, že vidíš, že já myslím, že tady ta helikoptera by měla vydešet jednu raketu. Já se obávám, že naše helikoptera není z obohaceného stavění. Sakra. No proto říkám, že obohacený raketu vidíš v téhle vejšce, není už pozdě. Tady není moc kde přistát, no, tady na džungle je blbá. Já chci být na zemi, já se necítím bezpečně. A já byl to zvládne. Možná. Jedna helikoptera přistává, ok. No, už přistává, ale úplně někde v píči. Jako přistává, jsou tam 4 helipady a přistává do, někam úplně do prdele. Přistává do kukuřice. Ano, do kukuřice. Já to jestli na to necítíš, tak vás klidně posaď do džungle, ale... Ne, já čekám na povolení, nám říkají, že koužíme, víš. Aha. Já myslím, že jste to slyšeli, podle jího. Jo, na to na povolení všechno. Takže jako koužíme po okolí a čumíme. Akorát nám upozornil, takže se bojíme medvedu, ať si pohnou. Ať si kurva pohnou. Tak jako, kdyby mi řekli, že budou přistávat do kukuřice, tak tam klidně přistává ten helipad. Petro, Silva 1, příjem. Ty říkal Ďáble? Petro, jedna, tady Silva 1. Že, kdyby mi řekli rovnou, že budou přistávat do kukuřice, tak tam přistanou typou na ten helipad. My jsme měli přistávat na jeden helipad, tak ne? Bombardování tohoto bodu. No měli, no, ale jak jsi se změnil plán, přistává se po jednu. Petro 1, zamítá se, přistaňte na... To je za reportem. Pedro, Silva 1, rozumíme, over. Já vidím Vanguard, tady to Silva 2, žádáme o povolení. Přistání. Říkám. To je s heliportem, to si nic, ale helikoptery... Takže už doleva, ďáble. Už můžem? Jo, už můžem. Jojj! Vydrž, vydrž, tak ještě kroužíme. No tak vidíš, toč doleva. Nebo jasný, že nám to ještě nepoloví. A proč tam však tam neříkej, že tam je tak málo prostoru, tam by se to vešlo. No jako když jsi šikovnej, tak jo, ale podívej se na ostatní piloty. No. Jako nevím, kdo to byl, ale přistával do pole. Já jsem viděl tu kukuřicu. Jako... Tady tam jsou ty helikopty, to... Jo, to chceš tohle, to chceš. Ty vole, ale on nepřistává do kukuřice, on přistává na bunker. Tvoje... Ne, nepřistává na bunker, to je jenom perspektiva. Tam vyjdou i větší vrchu,
Aby se vezla cestu s tím gálem. To mě nějak chytá vertikálně. Já tam jsem To je dobrý. Myslíš, že tam je takový ten zvuk jako tu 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 tu. Hele, ale s cumáním máš zkušenosti ty, vývej. To byl ale Vítol, nebo ta velký, to byl ten vlak. Vlak. Tam dali povolení? Ne, přistává, jiná helikoptera přistává všude možně, jenom nemá vypad. Přistává na světle někdy aj. Ty vole. Jako, nejdřív přistávali do pole a pak začali couvat na místo. Ale co jim takhle zahlásil? Ale jestli má někdo tady manpad? Tak se tak směje, že nemůže vystřelit. Jo, ty vole, 4 lipovy, ty přistáváme po jednom, to je potupa, ty vole. Elvis, já tady si vlastně rozumíme, děkujeme. Už můžem? Můžeme přistávat. Já nevím, jestli to dám, ty vole, potom, vole. Takže, prosím tě. Máme... Na 9 hodině teď ho máme. Já ho vidím. Ať se začnou okamžitě formovat na ten vanguard. Kde je na ten vanguard? Ať se začnou na silnici, která vede z vanguardu na bod Foxtrot. A dej si interkom, nej si na našem interkomu. Viděl... Tady Pedro 3 pro ostatní, zájeme útoční manévr na bod Foxtrot. Zbližujeme se tam ze 7 hodiny, k tomu helipadu. Pedro neznal, tady Silva 1 a Farm Mission in Progress. Vidím. Takže můžeš klesat. Zpomalit hlavně. Zpomalit. Já se o tím strašně rychle. Silva to bylo pro Pedro 1? Pokud ano, tak opakujeme. Pedro 1, to Silva 1 souhlasí, pálíme na bod Foxtrot. Já to nemohu. Ani ovno. Pedro 1, rozumím. Na posledním memperu jsou ještě, no. Na posledním memperu, cože? Memperu padu. Sorry. Miss info. Já vůbec nic nevidím, vole. To pojď. Já tam teď taky moc nevidím, byli tam, jak jsi natočený. No, já jsem dostatečně vysoká, udělám fuby a pojď znova. To bude lepší. Tak ono je to, víš co, my jsme byli strašně vysoko a než jsem začal sklesat, tak už jsme byli na tom rozíčku. Já nebudu klesat prostě na komu. Jak ne, to bylo jak na debilo. Jo. 10. hodina. Vidím. Já mám GPS jako otevřenou, takže já vidím přibližně, ale... Ale já ti jen jako fyzicky, tak... Já můžu začít engage a postrop. Dobrý, helipady jsou čistý. Dobrý. Jak to tam vypadá? Nějaký rep... Pokračovat? No, tak já poslouchám, co tam začne. Jdeš klesat. Pod náma jsou nějaký objekty, lampy a... stany. Jdeš dopředu. Já se nás tam jako addition. Já už vidím, jak poutem. Jo, dokončuju Firefest. Já už jít Vanguard, Silva 2 jde na přistání. You're gonna die. 3, 2, 1. Já tím tupu, to dělám já. Silva 2 rozumí. Dopředu. Jdeš dopředu. Tady dělá pompouky. Ne, jak se... Dopředu ne, před náma něco je. No, otoč to doleva. Otoč se odebe sva stupni doleva. Pro Pedro 1 zájemujeme úder Fekrát. Takhle? Pedro 1 rozumí, Pedro 2. Zadkem doleva. Teda, no, doprava, teda. Tak kam, vole? Tak, ty to vždycky točíš, že... No, dobrý, počkej, můžeš. Můžu dolů, jo? Jo, takže jo. Všem letským. Dobrý. Všichni ven. Stejný ven. Skoro jsme se trefili. Máš podezření, že jeden z nás může být dole. Pedro 2, Pedro z Osmachovat. Pedro 3. Tady je fakt vidět ale hovno, tyjo. Silva na potvrze. Kdo mi neukázal? Už si to vyložili? Silva 2, tady Pedro 1, že jste stále mezi náma. Ano, jsme. Rozumíme, vypadl nám padný poplach.
My jsme klesli na LZ Vanguard a využili jsme pěchotu. Perlina, rozumím. Všechny vrtulníky mezi náma, over. Když tak na 80 se zeptej se Omegy, nebo co to jsou zač. Jak se jmenujou. Rio. Jo, ano. Zeptej se Ria, jestli tu bednu, jestli ji nakladali k nám, nebo jestli ji vyložili. Já vůbec nevím totiž. Nikdo mi nedal znamení Rio, nic. No tak to je. A hodlají si to vyložit někdy, nebo? Vše tady všem leteckým asetům, Predator 1 zapnul svůj laser, over. Ať si zapíná co chce. Tady Silva 2, jdeme dělat raketán z východu na západ, na bod Foxtrot. No dobrý, tak. Teď to máme vyložit, potom to uděláme až. Na rozdíl Vanguardu, až uděláme. Já to zapomněli, že jo? No. Tak jo. Dobrý, najdi mi ten Foxtrot, abych věděl, kde je. Foxtrot. Jo, přímo před nama. Před nama tam, kam jížím, budou vědět rozpíštěné. Nízko. Vůbec nevidím. Teď tím budeme proletávat. Jo, aha, já už to přeletěl. OK. Moje blbost. Třetí hodina. Si to vůbec nevšiml. Oh. Nějaký výbuch? Nějaký výbuch, víte o tom něco? Nevím, já se dívám teď přes tu kameru. Tady Predator 1, zkoušíme naše BioGuide rakety. Ok, ano. Na dodáčkem? Je možné, že to je tady tuto. Ne, BioGuide rakety. Naše. A jo. Pedro 1 si to bere. Tady Pedro 3 pro ostatní letecké záležitosti. Jsme bez raket, žádáme o půl na RTV. Dobrý, už vím, kde se to je. Pedro 2 vystřelil, ale bude se žádat pro hodně RTV. Tady Pedro 1 pro Pedro 2 a 3 povolení dělá na pohledu. Pedro 3 rozumí a končí. Pedro 2 rozumí a končí. A tak nemám žádné termální stopy. Jo, zásahy jsou tam, budou. To je Silva 2, všechny rakety hečkové vystříleny, máme ještě 20-tojkový kanóny, můžeme použít nebo máme se zanechat na jinou příležitost. Silva 2, tady Pedro 1, je to na vás, zkuste si ty kanóny ale pošetřit na přesnější údery, pokud
pokud potřebujete, můžete samozřejmě stáhnout RTB, ještě jedno volné místo na RTB over and out. Rozumím. Hele, Azimut 310, jo? Teďka na něj budu točit pomalinku. Jsou tam budovy někde, mezi těma stémama. Koukej, jestli tam něco nevidíš. Presa Azimut. Někde tady kousek od nás, je to fakt kousíček, to, já bych tě možná i zahavoval, ale nechce se mi. Vzdálenost měl jsem přibližně řekni, jak... 200-300 metrů jistě nebude. Přímo před náma, Duna vizuál. Teďka přímo před náma. Jo. Jenuju. Tady všem leteckým asistům tady Pedro 1, Oxu, přerušte své gunruny na... Přejište všechny své garaly na modfaktor, obrén dál. Jisto. Co barba, rozumí. To tady taky nic před náma, jo. Ten les tady prostě prohledávat. Okej, na Azimutu 270 něco, jsou tam stromy. A to je nevím, jestli to je Foxtrot. Teď jsme na tím povídali, nebo? Počkej, to je Tan An asi, myslím, ve Tan An, jo? Jo. A je tam něco? To vypadá čistě zatím. Žádný termální stopy. Jo, no já si myslím, že tam máš termální stopu, právě. User in your channel timed out. Tady vše, tady prvé na všem leteckým asetům, skenujte momentálně oblast pro lodě a protiletadlové systémy. Open and out. Silver 2, provádíme. Silver 1 zní, over. Když teďka bude říkat něco, co už děláme, tak dvě minuty. Tím ti přibližně rovně, jo, aby si v kodu mohl skrývat. Jasné. Kuka taky podel vody, jestli co nevidím. Jasně, řeku taky sleduju. Trošku vyletíme vejš. Nás dostanu do 500, ať jsme trošku vejš, ale zase ne úplně moc. 700 mi přijde strašně moc. Zimut 180, přímý south, je tam nějaký compound. Víš, jo? Jo, zase budovy, žádná termální stopa. Co, okay. Řeka čistá. Ty nám na vizuál. Nějaká vesnička, tržiště, čistý. Tak poletíme pomalinku do oblasti, kde je naše vozíčko a naše týmy, jo. Tak jako ve větší vzdálenosti zatím, ale za chvíli tam budeme. Pedro 1 zmizujeme, rearmen rifle, přebírám. Pedro 1 rozum. To před náma nějaký objekty, nějaký body, počkej. Možná koukáš přímo na LZčko. Ne, to je přířeční, ne, to je město. Taká základna tady, jo, to co vidíš. No, tady pod náma, ještě se ta... A není tam nic zajímavého? Ne. Okay. Tady Pedro 1, jsme hit, opakuji, jsme hit, stahujeme se z oblasti. Tady si oba dva Pedro 1, nějaká oblast, kde jste dostali zásah? Tady Pedro 1 negativní, prostě jsme z nich čelnic prostě dostali zásah, over and out. Ano, ale kde jste kurva byli, když jste ho dostali?
Byli jsme na south od LZ Vanguard, over. Jde před náma. Rozumím, budeme se tomu vyhybat. Termál čistý zatím. Vlevo azimu 221, vidím tam nějakou kudu, malinko vylejzá. Teďka už mi zasušlo. Mezi stromy nebo je to u řeky? No, jako někde dál. Já někde v dáli. Jo, vidím, jsou to chateče. Ta vesnička je to... Nevidíš nic. Jsem čistý. Skenujte jich, kašli úplně na Foxtel, to skenuji jich. To je pod náma. To týmy. Jsou naše týmy už. I kdybys tam náhodou něco viděl, tak jako může to být náš tým, takže už nestřívat vůbec. Jo. Teď to nerozvyšíme zase tak dobře. Dobře, já nás otočím po pravý straně a pak nás vezmu zpátky na Foxtrot a přes LZ, jo, a bač koukat zase teďka na pravou stranu naopak. To bylo by super je prostě najít. Buddy joined your channel. Líbí se mi, že někdo changeoval. OK, vidím technikál. Asi za AGSM, nebo? Jo, vidím, nebo? Vidím. Tak střílej, stan jestli můžeš. Stan můžeš střílet, ára. Můžeš střílet, jestli chceš. Ale nevím, jestli ho zbude. Civilové tady nemají bejt, takže zničnou to. Jo, ty už to nevidíš, jo? Ne, já jsem musel kompenzovat, nevím jak to... Jo, šlo to šlo, možná si něco trefil, ale většinu to šlo mimo. Tady Silva 2, engageujeme technikál ve vesnici Tan'an. Dobrý, když se točíš teď úplně doleva, na čisté jich, tak ho uvidím. Silva 2, tady Silva 1, je třeba se sense over? Ne, třeba je to jeden technikál, možná je to dokonce neozbrojený. Engageujeme čistě jenom z toho důvodu, že civilové mu osobený jako nepřátelé. Dva. Silva 2 rozumí, stále skenujeme jižní část od LZ Vanguard, over out and out. Dobrý, zásah. Jaký jiný termální kontakty v okolí? V okolí čisto. A něco tam bylo? Vece? Doleva. Tam jsem někde něco viděl. Prohledávám. Já tu kameru totiž mám taky, jakoby jenom picture in picture. A najednou jsem tam viděl jakoby termální stopu na chvilku. Možná se mi to zdálo. Bylo to, nebylo jakoby... to ten technikál? Ne. Bylo to jakoby jo? Od Tan'anu. Tak to bylo, máš ho? Ne, nevidím tam už, tam nemám vizuál. Jo, sorry. Chci točit jo, zatočím. Doleva, když tak. Bylo to jakoby na severo... na severovýchod od toho Tan'anu. Mezi stromama. Tak jeden třeba? Drž kurz? Držím. Třeba po nás? Vidíš odkud? Ne. Zas nevím. Ale počkej, já naletím úplně na sebe. A pak naletíme na zpátek. Ať to vidíme trošičku ze širšího toho rozhledu. Jo. Takže může to být taky, že nás kosí ze zadu, že jo, klidně. To znělo to tak. No, bylo to takový divný, no. Tak ohlase na 80 se Ejovi, že jsme zrekonovali ten technikál v Tan'anu. A jestli nepotřebují nějaký ganojany nebo něco, asi jako jsou v pohodě. Rio, tady je. Rio, Tan'anu jsme přišli jeden technikál, potřebuje se nějakou podporu v oblasti a zbírám. Tak
Můžeš to držet, trošku stabilizovat? Já jsem potom se otáčel pořád ještě, teď už můžu. Trošku jenom vystoupám. Tak, měl bys to být relativně stabilizovaný, budu maximálně upravovat rychlost trošku. Technical Vision, Vince, Dan, Dan. Rozumím, pokračujeme. Tam nevidím. Koukej po okolí. V lese taky nic. Když máš téma, tak to vidím. Když přepneš na normální kameru, tak nevidím nic. Což jako neznamená, že nemáš přepínat, jenom jako abys věděl, že s téma. Já to někdy musím přepnout, protože abych viděl jako podle potřeby. No jasně, jasně. Jako s téma, ale ti můžu pomáhat, že budu koukat i na téma, jo? I s tebou, ale mám to v nízký kvalitě samozřejmě úplně tobě. Ne, fakt tam nic nevidím, no. Řeka je taky čistá. Dobrý, pojďme na Foxtrot. No počkej. Máš? A tyjo, je to teď přímo pod nama, už to tam nesklopím. Jo, jo, tam. Ale vím, kde to je, vím, kde to je. Dobrý, pojďme jakoby na Foxtrot, tam se otočíme a pojďme teďka z JU na sebe. Dobrý, já si to pamatuju, přibližně to. Já? To bylo po nás. To tam termální kontakt, pěšák to vypadalo. No, aspoň víme, že ten technikál nebyl jako spojenecký. Respektive neutrální, by to řeknu jinak. Také ho budu točit přes Foxtrot. Ne. Zatím natočím. Tam mu to trošku jako víc hulta. To chci přehánět, ale jako ať nás zároveň zpomalím a stihneme tento okno. Jak máme pokračovat to, do čem jsme to dělali, hlídkování? Tak, dobrý. Já bychom letět nějak jakoby tam. Okej. Hledávám. Kouř. Silvo 2, ten Silvo 1 potvrdí, že nejste pod palovou, over. Tady jo, tady jsou prostě něco pojďte, já nevím, co to bude. To nebylo jo. Silvo 2 potvrzuje, jsme pod palovou, nevíme odkaď, ale nějaký smile, ale myslím. Někde mezi Foxtrotem a Tananem. Ne, už to nevidím. Nevidím terma. To je problém, no oni tam někde jsou, ale prostě jsou zalezli mezi těma stémama, to my nevidíme. A jak já nevím, kde jsou naši, tak zase to tam nechci kosit, že jo, jen tak na prázdno. To je na 50, paliva. Vidím, vidím, vidím. A počkám, až se mi zahlásí jeden z asetů, co se vrátil a pojďme se doplnit. Tady Silva 2, kdo tady s náma ještě lítá zatím? Silva 2, to je Silva 1, my a to je asi všechno, co o čem víme, over. Rozumím, rozumím, jen jsem chtěl vědět. My jakmile zahlásí nám, že se vrací helikoptéra a vrátí se jedna z ty vole. Nazývá Vanguard nebo? Jeden z PDA, tak budeme doplnit palivo, protože to nám určitě dochází. Stále se jedno rozumíme, jsme na půlce, over. Taky tak. Asi nevidíš nic, viď? Ne. Ne, nalebo ne, doprava spíš koukně. Před nás a doprava. Jo, teďka někde na pravý straně by mohli být. Přepínám na vizuál. Jo. Pedro 2 bude startovat. Výborně. Počkáme, až doletí do oblasti, oni sám zahlásí snad. Jakmile doletí, tak letíme se doplnit my. Levar. Technika určitě vysazoval jenom pěchotu, ale to je takový. Nevidím. Letím moc pomalu, musím zrychlit.
Já teďka koukám doleva, jestli neuvidím nějaký výpad rakety. Zase po nás něco střílí, jo. Jak jsme nad tím Foxtrotem, tak po nás něco pálí. Jo. Silvo 2, to je Silvo 1, slyšeli jste, držte teďka palbu do oblasti Foxtrotu, over. Držte znamená jako, že nemáme střílet do Foxtrotu. Silvo 2, Silvo 1, nepalte do oblasti Foxtrot, over. Rozumím. Silvo 1, tady Silvo 2, někde z toho Foxtrotu na nás pořád střílí, takže někde fukový jsou ještě pořád nepřátelé, tak aby to všichni věděli. Je to jenom nějaký malý kalibr, ale přece jenom. Žádný vizuál. Mě bylo víc na jihu, tady jich bude pár, tam bylo hlavně asi na Foxtratu. Kdy jsme vykosili tím prvním racket stakem, že jo. Hele, jeden jistý zásah máme, zničili jsme technikál. A upozornili jsme, že ze severu se něco blíží, to bohatě stačí. Vykosili, nedostali jsme zásah a teď v podstatě čekáme jenom na to, aby jsme si doplnili palivo. Jsme úplně v pohodě. Jak to palivo jde hodně vychvatuje. Zajímalo by mě, jestli si můžeme doplnit palivo na LZ Vanguardu. Tady Petra 2, již se 1200 metrů proskováváme severu, na severovýchodní cíl mapy. Vedr 2, opakujte, kde jste, jestli jste v oblasti už. A tady Petro 2 jsme v oblasti momentálně proskoumávali severovýchodní cíl mapy ve výšce 1200 třepinů. Rozumím. Jo, Vanga. Poletíme my nebo necháme jedničku jak letět? Silvo 2, to je Silvo 1, jak jste na tom s municí a palivem, over. Silvo 2, palivo... tak dvě pětiny a munice nemáme... Munice 800 cca. Silvo 2 tady jednička, rozumíme, máte preferenci v návratu, over. Rozumíme, letíme na zpátek. Tak, jo. Asi na základnu úplně. Jo. Nebo tam, můžeme tam doplnit palivo? Já, Vanguard se mi nehlásil. Zkus to znovu za chvilku. Dečkem! Co? To ne, ten kanon, když zaměřím, dám Dčko, tak si to spočítá vzdálenost. Petro 1, tady Petro 3. Vstupujeme do operační oblasti, nacházíme se ve výšce 1000 metrů. Do žádného přistání na to, na baseplate. Jsou kousek, už je vidím. Baseplate, tady se dva dvě, žádáme na přistání. Trojka. Co? Co říkali? Heliport číslo 4. Jak to mám takové poznat, ta A4? Zleva, ber to zleva. No, tam, kde jsme přistáli, zlotili, tak. Jo, to byla A4, to byla trojka, ne? A4. Dobře, budu ti věřit. Myslím.
Co jich chvali, teď to neubezdím. A no, dobrý, dobrý. Silva 1 všem leteckým kilometrům v oblasti, kolik máme letounů v oblasti Foxtrot? 300 metrů. Reportu. Jo, já ho vidím teďka už. Tady Pedro 3, nacházíme se v oblasti Foxtrot. Tak, průvozek vysunutej. Jo, když jsme u toho podvozku, tak někdo letěl pořád otevřeným podvozkem do Vanguardu. Všem leteckým asi to právě od Petro 9 je momentálně průzkum severovýchodního cípu, aby neoběhl žádné kontakty, takže ho můžem považovat za čisté, částečně přeběhám. Levá, můžu jít do balíčku. Nad tím. Doleva, dobrý, drž kurz. Dolů a dozadu. Doprava. Prava. Prava. Faj. Jo, před náma. Dobrý. Pacha napravo, H bariéra. Jo, teď už to vidím. Strašně se ví, že já prostě jsem nízko, nízko a pořád nevidím to, že jo. Tak, dobrý. Zahvaž přistání. Silva 2 přistává. Můžeme. Tak co vezmeš, palivo nebo munici? Je to jedno. Tak vem munici, já se podívám po palivu. Dobrý, ne, pokračuj, já jsem říkal, že jenom doplňujem už. Co bereš, jakety nebo kanon? Kanon teď beru. Tak já vemu jakety, jo? Vyčka, ty vole. Budem to tady doplňovat týden. Kanon už je doplněný, nejspíš. Jo. To je klita pohoda, že tady nejsou ty pozemáci pitomí. Ale no tak. Co je za avarm?
ovládá helikoptér. Vyklidit přistávací dráhu. Aha, takhle. Jakože, aby nikdo neleze na přistávací dráhu, poté tam byl přistávací. Jo, dobře, no tak jako ono tohle to občas taky mi připomíná dělostřelecký jako přepad, víš? Jasně, no, chápu. Kdy musíš trošku učit. Ještě na měku asi ne, viď? Tak v polovině asi. Co? Ne, Damníka jsem se chtěl zeptat, jestli to, jestli... v tom traku byla převezena nějaká pěchota nebo něco. Něco to mělo být, ať... To to nám říct jako teoreticky už může, to už nemá význam, že? A pak u briefingu s tím nechci zdržovat. Dobře, jak jeden pot už máme, ještě ten druhý. Přestanu doplňovat a začnu koukat po té hlině, která padá. No já si myslím, že... O, tamhle! Na sautu, na sautu! Jo. Čekej. A já nemám daleko hled. Nemám zadní rotor. Jo? Že jo? Já jsem si to myslel, já jsem se nebyl jistý. Ty vole, dobrý, ale hele, já vemu ten teak a dám ho dál do jáhy ještě, jo? Pěkně s tím sednul. Mě zajímalo, kdo to byl. Ale já si myslím, že Silva jednička teda osobně. Ale doplníme sebe a pak půjdem pomoci jim. Tyhle nouzový manévry už bych si taky mohl vyzkoušet, tyhle, už si to nepamatuju, jak se to s tím dělá. Pardele, tak. Jako, bez hlavního rotoru to už jsem přistával, to problém není, ale bez toho zadního mi to už tolik nejde, jo. Naposled jsem rozsekal takhle apač. Není zase pravda, že mě by to teďka mohlo jít líp, vzhledem a už máme buď oplněno, anebo nemáme ammo. Je kontroluji. Já taky. No, možná došlo ammo. 854 je tam. Počkej, no to není zase moc. A ne, máme doplněno. Tak jo, zavez to někam do háje a já odvezu palivo za nima, jo?
Nazdar. Co se stalo? A dostali jsme raketou nebo něčím. To by byl FV, jo? Jo? To je Diabla, to je, jste zničil to... Pan Anu, co to bylo za technikál? Prosím tě, nějaký vozidlo civilní. To Landiák, nevím, co tam měl. Že co? Já jsem neslyšel, co říkal? Že tam bylo něco možná dalšího. Vzhledem to, že jsme v tu chvíli, co jsem se na to podíval bouchli, jak jsem neměl čas, tam je to dobrý krát. Jo. Ale nevím, jako vypadalo to jako prostě technika u neozbrojenej, co vezl ty, co vezl podle mě další hajzly. Jak co teďka doplníme, všichni fréry? Já beru rakety. Jo, dobře. Navím gulome. OK. Můžete si najít nějaký místo. Co ty krabice vypadají všechny stejný, víš? Nikomu. Jo, beru raketu. Fréry už jsou doplněný. Vy máte co? Vy jste si nechali ty heatové rakety? Aha. Uh-huh. Kolik ještě na té druhé straně raket? Ještě půl do toho sekce a celý vnějšek. Jo, tak to ještě hodně. Nevím, kdo tady chodí s tou krabicí, ale můžeš to vrátit nazpátek. Já ještě zkouším, protože mě to ani se musel říct, že interagovat. Ne, on to někdo stihl doplnit před tebou, než to. Já si se brájím. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. Jinak, kdo to zkoušel ten, to ATčko, tu velkou jaketu, ten Sturm, nebo co to tady máme? To zkoušel Pedro jednička? Mě zajímalo, jak to, jestli funguje úplně v pohodě, nebo jestli jako, to je nějak divně. Ty jakety jsou takový, už je doplněno? Vypadá to, že jo? Jo. Dobrý, tak si to ještě tak odveste a my jdeme ke svýmu. Ten vek to vypadá strašně divně, tyvo. No ten vektor, že to je divný takový nosit ten vektor. Klimen zatím proletěl tu severní oblast a označí víc zeleně, jakože to je v pohodě. Aby jsme již tak věděli, kam máme přistávat asi. Já se pak musím zeptat toho. Dave, v jaký vejšce byli, když to skytali?
Ty vole. User left. Za to může ten králík. Dobrý, on tam je, fakt. Necháme, ať se to složku souná. Tak, dobrý. Zažádej ho vzvat. Basically tady se dva dvě žádáme odzvat. Ty nám. Se dva dvě rozumí konec. Jdeme. Pro baseplate nebo pro... No, pro baseplate. User left your channel. Baseplate, tady jsou dva dvě, ale letíme směrem východ. User joined your channel. Ne, jsem se zrovna podle vrtulníku, kameru. Jo, tak. Já to teďka točím, že jo, takže ti nepomůže. Teď dát směr, nebo? Co? Teď dát směr do oblasti, nebo... Tuším. Když to, až budeme trošičku blíž, tak zahlaď, že jsme v oblasti. To musím řešit. Na 85 se samozřejmě. V čem leteckým antisetům, tady si 22, blížíme se do oblasti. Konec. V čem leteckým antisetům, tady Pedro 1, jdeme prozkoumat okolí bodu Alfa. Koumujem dál. Tady přesně od tamtud, odkud mítali ty rakety, no tak to ať klidně jdou, jako, jen do toho, kluci. Jen ať si na vás vytřívej ty Stingy, vole. Víš, oni asi jsou vysoko teďka už. Jo, ani jsem si nevšiml tady ukazatel pomalý rychlosti, to bych si mohl podívat, ty vole, jestli funguje, až bude přistávat. Yeah. Tohle se moje pas, vstupujeme do oblasti, jo. Tady na mě něco proletělo, nevím, kdo to byl, ale... No asi ten, asi Gripen. Ne, vrtulník, ale nevím, kdo to byl. Petro, jedno, tady se moje pas, jsme schopni vám asistovat v průzkumu Alfy Hawkeye Over. Petro, jedna rozumí, oceníme pomoc, avšak když jste si bezpečnou výšku a vypouštějte preventivní světlice. Pokud chcete, over and out. Preventivní světlice, ne, děkuji. Nepotřebuji být všude vidět. Ano. Jako já vím, že se to dělá, ale jenom při náletech a jako, když nevím, jestli tam ten nepřítel je, tak nebudu vypouštět světlice, jen tak jako s Bůhdem. 900 metrů, to je krásná výška, jsme tady, jsme, dobrý. Jo, to je Vanguard. Koukám tam, 2-3-0. Jo. To je škoda, že to nejde zamknout, ta obrazovka. Mělo by jít. Jak? Já už se pamatuju jak. Je to v DC. Chcete, jakoby pravý? Silvo 1, tady Pedro 1, hledejte také AA posty v oblasti. Ne, to je výlup z kamery. Nějak to šlo. Já se potom podívám.
Ale tak, já tě tím teoreticky nepotřebuju, tak já budu vítat někde mimo a podívej se na to. Vím, že se to dalo najít. Petro 1, tady Silva 1, máme v oblasti Alfy nějaké pozemní jednotky, máme povolení útočit over. Petro 1, vím, že jsem to našel někde v tutově, ale v Odisvexi ho mám pocit. Petro 1, povolení udělat na... Odisvexi ho, když tam má A10, nějaký ten za A10. Útok s kanonem na bod Alfa. Nebo s Wipeoutem, ať to řeknu správně. Tam právě popisoval, jakým způsobem používat tu kameru a jak ji zamknout a tak podobně. Vím, že jsem říkal, že to musím někdy vyzkoušet, ale nedostal jsem se k tomu. Silvo 1, tady Pedro 1, máme vizuál na Igla pod, stáhněte se z oblasti. Silvo 1, rozumí se, ho jasno. Nic, kažmo, to teď to vyhledat nebudu. Pedro 1, Pedro 2, kde se nachází ten Igla pod, přepínám. Pedro 2, tady Pedro 1, můj garel se momentálně musí zhruba zaznačit do mapy. Over and out. Všem leteckým asetům, tady Pedro 1, pozice, přibližná pozice, velmi přibližná pozice by měla být zaznačena v sidechannel mapě. Over and out. Pedro 1 je od nás. To je přímo na tom místě, kam je Alfa. No, už dělajte, no jaký point koukám. Sas. Okej. Okay. Pak? Jel jsem kous, nalazím tu 202. Vyhledávám. Petro 1, Sidre. Petro 1, Silva 1, stavujeme se z oblasti, proskoumáváme oblast přibližně v bodě Iglapodu a jeho okolí. Petro 1, rozumím. Nevím, jestli ona nestřílela, nebo to, že tam zrovna prolítávala. Možná vypouštěla světlice. Taky možné. Tak drž kurz teď za chvilku, prosím, že proskoumám vám tam vesnici. Držím. Počkej, raketa? OK. Sakra. Mám vizuál na cíl. Drž kurz. Držím. Je to na 195, jsou tam nějaký termální kontakty, vypadá to na tu základnu. Z nějakého nepochopitelného důvodu jsme byli poškozeni při relativně nízké rychlosti v rovném letu v oblasti jižně od LZ Vanguard. Můžete to identifikovat nebo ověřit? Over. Jestli můžeš, tak střílej jako. No tak neslyšeli jsme žádnou palbu ani výbuchy okolo nás. Over. Tady Silva 2, můj střelec zaznamenal raketu vystřelenou z Alfy, asi vás ještě stihlo dohnat. Byla to na to místo, kde jsi ty zaznačil. Tak střílej jako, tam dobrý. Nikdo není spojenecký. Pedro, jak to vypadá? Nevím, je to 2,5 km, jo? Okej. Okay. Mám se nějak přiblížit nebo něco? Ale když tam můžeš udělat tam gunrun, jo? Jestli teda... Dobře, já raketrun. Potřebuji to nějak odložit. Petro, to je Silva 1, z důvodu zasažení se stáhneme. Bude to trvat přibližně 7 minut, over. Raketa, toč doleva, Dobrý, asi dobrý. Dobrý. Máš ho pozad? Petro. Mám vizuál. Trošku mi pomož, já ho nevidím. Rozcirkuju, jo? Já to vůbec nevidím. Jo, už to vidím. Je tam... ne... Přesně tam, mezi těma budovama, jo?
Jo. Dolů, dolů, ještě dolů, na ty budovy, na provodní. Jo, jo, tam přesně. Je? Jo, jo, dobrý, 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 nahrára, krásná. Jo, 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 to je vlastně. Jsme pryč? O, pryč. Tady si oba dva, nejspíš jsme zvykrovali Iglapout, ale jsme velmi poškozeni, dostali jsme zásah, letíme na základnu. Pedro je to, Pedro je žádnou povodně přistání a Renara. Tady Silva, tady Silva jedna, vypadá to, že by poslední více než to, než to původně vypadalo. Máme vyřazený zadní rotor, můžeme se přistát. No, to taky nevím, jestli máme v pohodě, to musím vyzkoušet potom, až budeme ve bezpečí. A vypadá to, že dobrý, že jsme jako hodně poškození. Máte pod kontrolou? Jo, jako letím, v pohodě. Jo, jako sami rychlost, ty vole. Ne, dobrý, sorry, já jsem debil. Pedro 1, Pedro 2. Nevím, proč jsem si najednou myslel, že jsem stíhačka. Pedro 2, Pedro 1. Pedro 1, Pedro 2. Začalo to klesat po 200, já jsem začal panikařit. Jo. Stání na base plate a zkuste zahlasit do Argasu, že slyšíme, ale že oni nám neodpovídají před minou. Dobrý, tak jo. Klepe se to jako blázen, takže nejspíš zadní to nemám, ale zjistíme. Ten facelift, žádáme o nouzové přistání na letišti. Odebírám. Dobrý, můžeš přistávat potom. Jo. No ale zčekni mi to, jestli tam není nějaká jiná helikoptéra. Když tady říkali, že jsou na tom hodně pěkně. Jo, jo, oblasti je jedna. Nahoře. Baseplay tady se dva jedna. Před náma nahoře. Zase přistát na runway. User left your channel. Dobře, budu zpomalovat, abych vyzkoušel funkci zadního rotoru. Začnu nekontrolovatelně točit, tak se neděs. Jo, tohle nedělám já, tohle nedělám já. Aj. Zadní o to, zadní o to. Tak rozveď se. Pedro 1, tady Pedro 3. Nacházíme se v oblasti Alfa. Povedlo se, povedlo se. No, to bude zajímavý. Ale dobře, dokážu to ovládat... Máte bez tréninku. Ale dokážu to ovládat zadníma těma, dokážu to ovládat pedálama, tak. Ale ne moc, jako, takže uvidíme. Pedro 2, tady Pedro 1, potvrďte, že se nacházíte na baseplateu, over. A Pedro 2, tam má zaplný laser. Takový, jo, on. Silva 2, komukoliv, kdo má zapojit laser na základně baseplateu, vypněte ho, prosím vás, jo. Díky. Další helikoptera. Vidím, vidím, jsou tam dvě. Tam jim, ale, oj, musím letět. Ne, zrychlej ty kundu. Pecky, neslyším tě, mám tady ether. To nebylo na tebe. Aha. Přemluval jsem helikoptéru, aby letěl dopředu. Tak, já slyšel. Můžu mluvit? Jo. Ale jsi si jistý, jsme ho dostali nebo ne? Jako... byly to ruční... no, raketomety, no. Aha, tam asi bylo víc. Oni říkali, že viděli Iglapot, ale podle toho, kam jsme pálili, tak to bylo tam, kde jsme pálili.
Tam bylo kruhové postavení z pitbu a sama to lítalo. Nebo ještě trošku zlesno, z toho napravo. A každopádně jako vypráskali jsme tam půlku kanónů, mího a všechny nějaké ty. Jste se to tak asi na jaké frekvenci vola připínám. Jak to vypadá s tím letištěm, máme ho volný. Nevidím tam. A doufám, že... Jo, tak on tamhle je. Myslím, že můžeš přistávat. Trdová P1, Varga zvolána z klasické 80. Slyšeli jsme, pak je problém, jestli my komunikujeme přes vaše velení s vámi na 85. No. 80. Posadíš to na kukuřicu nebo na dráhu? Já nevím. Pokud si Varga snaží pojistit. Jako jeden vrtulník je normálně na helipadu, druhý je na dráze, u aut. Jo, takhle, ale... To dáš dozadu? P1 rozhodně. Ty vole, no, tak asi na kukuřici to vypadá. User joined your channel. Já ho nevidím pořádně, ale jestli to je tam, kde myslím, tak jako... Je tak... to u vysílací věže. Hmm, to je v cestě. To já nemůžu letět nad ním, to je blbost. Tak to posadím na kukuřici, no. Keep down, to je základ. User left your channel. Ačkej. Jo, teď přesunuji ho vrtulník a mají ho na helipadu. Jo, já to zkusím letět na kukuřici, když tak neudělám... Jo. Per 2, per 1. Ahoj, že jdeme na nový přistání v Edvede Jáhy. Vargas vás prosím, respektive na East do Jáhy. Mimo dráhu jdeme přistávat, jo? A Per 2, rozumíme, pokusíme se přistát, jak bylo to bude možné momentálně provodíme Rehaber a Military Fuel, zahlasíme jak minutu připravy ke startu před mínou. Per 2, rozumím. User joined your channel. Hele, králíček se ještě přišel podívat. Pojď. Pojď, to vypadá dobře. Prav nám kanon. Jsme tu? Jo, nádhera. Všem. A zahlaš, že jsme nouze přistáli. A se tu Pedro 1, tykla pod na bodě Alfa by měl... Když tak, když jsi tam, tak to zahlaš ty. Dobře. Bay Spade, tady jsme. Udělali jsme Gun Run a Missile Run na bod Alpha, Eagle Pod by měl být, je považován za zničený. Over and out. Tady Silva 2, byl Bay Spade, přistáli jsme na východ od dráhy a potřebovali bychom odvoz na základnu. Tady Baseplate, rozumím, opravárenský tým je na cestě. Já jsem čekal, až mi to dohlásí, že jo? A jdeme na Halipor. Ach jo. Hej! Počkej! Aha! Aha.
No, aspoň nemusíte mít starost o ten původní vrtulník, protože explodoval. Je to byl náš! Já jsem ho sem posunul, ale... OK, tak Vorně. Zkus nám předělat na ty UPKčka, když už. Děkujeme. Tolik jsme toho s ním zažili. Odpočívej. To je on, to je určitě on. Ja, jo, jo, akorát má jinou trupovku, ale v pohodě. To ani možný. Dobře, já si jdu nastavit rádio dovnitř. Chce mi teďka docvaklo. Jej. No, pozor. Že v té naší původní helikoptéře byla benda pro Leo. No, byla, no. Hele, my za nic nemůžeme, jako když tak. My jsme přistáli úplně v pohodě, vole. A teoreticky, kdybychom... Ty jsi dostal tu bednu, nebo co? No, tam byla uvnitř bedna, že jo? Pro jo. Takže to pak zase vysvětlíš ty. To samozřejmě. byla zasažena raketou, tak si ji musel vyhodit, aby vám nemoukal uvnitř vrtulníku. Jo. To je jednodušší, než říct. Byl jsem, nechtěl jsem je nechat vole šlapat pěšky, tak se mi to teleportovalo bouchlo to. Kdyby jsi to hodil na padáku, možná by to dopadlo víc. Mám takovou obavu, že ty vrtulníky nemají padáky. Tak to zkus, hoď ho někam do hajzu. Ten ho? No tak, jo, jako už tam nic není, že jo, tak to neskazíš, maximálně tomu dáš novou tu... A nebo takhle. OK, tak to nemá padák. Dobrý, letecký asi ty padáky nemají, dobrý, aspoň tohle víme. To jsou fakt představy. A tak jako, víš co, když to funguje s Abramsem, který prostě neudeří padák, tak jako, proč by to nešlo s helikopterou? Ale tak dokonalá arma není, bohužel. Nic, počkáme, až odletějí tamhle ti, a pak vyrazíme my, protože my bychom tady měli správně nějakou dobu čekat, že jo? Já se zeptám teď z reálu, jak jsou ty body, kam nešlapat, tam jsou nějaký důležitý součástky? Co? Tam, kde to ukázané nešlapat. Jo, takhle, jo. Já jsem se zeptal Zeuse. No, máš tam, podívej se, tam máš kryty, že jo. Tam jsou jakoby servisní místa, takže kdybys to mohl promáčknout ten kryt. A tam je jako nějaký tenonký plech? No to zase ne, ale jako tak, když na to stoupneš 80 kilama, tak... Jako myslím si, že to tak je, protože jako tohle jsou podobně symboly na to nešlapat. Osobně si myslím, že to jsou servisní místa, aby se zastavil do věcí, které tady v tom jsou. A osobně si nejsem teda jistý, co to je, jo. Já si myslím, že to je protiraketová ochrana, ale nevím. Že to budou senzory jako na to, na zaměření. To neuvidíš, to je prostě bedna a uvnitř... Já se jenom dívám ze spodu, co tam je. Cože? Já se jenom dívám ze spodu, jako... No, no říkám, tam jako nic neuvidíš, tam to bude zavřený prostě. Jo, buď tam je nářadí, nebo tam je munice, což by taky mohlo být teoreticky, když na to jak koukám, to by, tam by mohla být munice a nevěcí mechanismus pro ten kanon, protože je feedovaný ze dvou směrů. No. Ano, vlastně. Je tam na výběr APC, nebo ty průbojné a... Hej. Jo, ano, no jasně. No, tak to bude ono. Prostě dva nabíjecí pásy.
A mechanika uvnitř si zvoví, z tvého pásu si to bere podle toho, co si zvovíš. A nebo je tam lednička? Myslíš, že tam bude minibar? Nevím, ale bral bych ho. Možná je v doplňkové výbavě. Možná i spíš než tu AP munici, víš? A mě se jdou tyhle ty kryty, tyhle, na ty vstupy, jo. Není vůbec vidět nad sebe, jo. Ale jako vůbec, když jsem chtěl hledat ty helikoptéry kolem mě, tak jsem neviděl nic. A ty se tam taky nepodíváš, protože ti to nedovolí kanon. No. A zkoušel jsi to přes alt? Že bys někam koukal a altem se utočil? Právě alt jsem se díval a jenom do úhlu 45, jo? Jsem se díval cca. Tak to je blbý, jo. No nic, každopádně, tohle jsme vystříli, ale a potřebujeme tyhle ty rakety vůbec, neshodíme to. To jsou protitankový? No jasně, jo. Ale no. Víš, na co jsme je mohli využít, jestli fungovali podle toho laseru? Mohl jsi to tam poslat na ten Iguapod, že jo, když ty nedokázal dostřelit z dálky. No, příště. Hele, já zajdu pro ten a podívám se jenom tak jako, jen tak ze zvědavosti, co tam na to můžeme nacpat, třeba bysme našli nějakou lepší náhradu za to. Ale už nám to jede asi. Jo, to budou kuci. Tam jdou pomoc. User left your channel. Hele. Zažádali se zničko. Nazdáš, jste hodný, ale my máme nový vrtulník. Ne. Nový vrtulník, koukám, nemá přední podvozek. No, je trošičku takový zapozený, no. On nám to totiž přeportovával a bouchlo to, tak. Takže nám dal komplet novej. To vás to trefilo, prosím vás. My jsme navítali na tu alfu. Jaha. My jsme totiž viděli ten Iguapod, zkosil ho Leroy nejdřív těma, kanónem normálním. Pak jsem tam poslal všechny ty rakety, ty střepinovky a nějak jaksi pořád tam někdo ještě žil, kdo ten Iguapod měl. A nebo nás trefil Iguapod z toho, co zaměřili teďka, ten Iguapod druhý patro, v tom Dakao. Já mám podezření, jako to si fakt nejsem jistý. A je ve Windpahu, tím něco zahalí, na to vypadá mu jako Iguapod, tak nejsem si jistý. Je to fakt jako, že jsem tam koukem oka zahlíd na tím. Každopádně jako vás trefila raketa určitě z té alfy, protože to celou dobu Leroy sledoval a řekl raketa, jo? Tady jsem začal točit, vyhazovat světlice a pak byste zahlásili trefu. Já jsem vůbec nepředpokládal, že by to mohlo jít po vás. Co byste byli daleko a nízko, že jo? No, bylo to jako docela chvíli divný, jako arma... Suddenly se prostě udělalo něco. Helikoptéra se poškodila a vůbec jako nehlásila nic. Ono, když seš v té helikoptéře, máš tu helmu a bouchne to daleko od vás, tak to nemusíš slyšet, stalo se mi to už. Jasně, ale jakože arma vůbec nezaznamenala, že by ta helikoptéra byla poškozená, prostě mi nefungovaly přístroje, nic jako. Jo takhle, generator. Aha. Všechno bylo bílý, ale nevím. Oranžový hal a mám se spadli, protože jsem byl rotor. Já se to uvědomil ještě na poslední chvilku, když jsme tady nalítali, že jo, jako. My jsme navítali na tu alfu, poslali jsme tam do toho všechno, co jsme teda, no kromě kanónu, toho jako otočního a neotočního. A vlastně když jsme na to navítali, tak jsme dostali žlutý zásah od nějakého kanónu nebo něčeho takového, nebo tam byla další raketa, nevím. Každopádně prostě žlutý zásah do halu, jinak nic. Začal jsem točit pryč, teda vyhazovat světlice, že prostě ne, že tam toho je asi víc, než jsme si mysleli. A tu chvíli při té otoce jsme dostali další a to už bylo jako kritický, to jsme měli červený a žlutý všechno. No a to kousek... Kousek tady od dráhy jsme koukali, že tady jsou dvě helikoptery, co se snaží přistát, tak jsme říkali kašem na to, nejdřív si vyzkoušíme, jestli vůbec nám funguje zadní rotor. Zjistil jsem, že ne. Tak jsem to pomalinku položil radši vedle. No. User left your channel. Vypadá jako lidřík s tím kanónem. Asi to chce opilovat to letiště. Hele, a co ten podvozek jako, ten nebude? Ne, na to. Tyba, on to posadí, no jasně, to posadí na břicho. Ne. Jo, koukejte na to. Já se jdu podívat, co to je za debila. Roude, ty hovado! Vy debilové, co takhle vytáhnout podvozek? Tak, vy jste banda, ty vole.
Vy jste panda, kdo to je tvůj pivot? Ty hovado! Jedno nech se sťanský! Neumíš vytahovat podvozek do pedelaťu! My na to koukáme a to si děláš pedel, on fakt přistane bez podvozku, ty vole. Ach jo, ty vole. Banda blbců uvádí, ty vole. Nic, já si jdu podívat ty pilony, ty vole, než na to zapomenu. User left your channel. Mokopa, co to sakra je? User joined your channel. ZT6 Mokopa tam může být. Nevím, co to je. OK, tak buď si necháme tuhle, která je multipurpose, prostě jednoduše více účelová, a protože je dobrá i proti bunkrům, anebo si vememe tu Mokpu a ta má, ta je v podstatě Hellfire trošku na steroidech. Má to neskutečný penetrační vlastnosti a umí to střílet na neskutečnou přesnost na velkou vzdálenost, ale jako není to k ničemu proti jiným cílům. Nebo není to k ničemu, není to dobrý proti jiným cílům. Prostě jenom proti pancéřovým. Takže bych si asi tohle nechal, protože nic tam dát nejde. Aby jak tady to odvezem asi ne, nebo kluci si to odvezou? Už to je asi co? Asi. Tam mají. Tam mají, tak já to odvezu. Nebo odvez to ty, já zatím nastartuju. A doletím pro tebe někam, když tak. Ty jo, vysná ofu, takže jdeme na to přepínám. Prvě na rozumí, good luck. Tady Silva 2, žádám o povolení z letu, z Basepointu. LZ Vanguard, Pedro, tady Baseplate pro Silvu 2, povolení ke startu uděláno. LZ Vanguard, Silvu 1, příjem. Tady LZ Vanguard pro Silvu 1, slyšíme. A Zivangard ze Silva 1, poprava byla neúspěšná a žádáme o výměnu helikoptéry ideálně na LZ Vanguard, Hulk Happy Hour. Tady LZ Vanguard, rozumíme. A Vanguard by to dobře vyžadal povolení, když jsme to přepadal. Tady LZ Vanguard, povolení udělanou, může se startovat. Tady LZ Vanguard pro Rio, opakujte prosím ještě jednou vaši zprávu. LZ Vanguard a Rio. Na základu jsme nalezli dvě kvakusy obrněné techniky, jeden letr, jeden mrak a jsem tady. 12.3. Budeme si dělat zase sebe nebo máme znižit nebo co dál. Se mi fakt nechtělo přistávat. Tady LZ Vanguard v případě, že prosím vysílačku na 85 zase, jo. Když to všechno poberete, tak to ničit nemusíte přijít. No. No já mám dvě frekvence, ale nemám. Já myslím, že ty zmizky nehýbal nějak, ne, dobrý. Ne, jenom jako u sebe jsem si to přepil, abych mohl zažádat to vzlet. To je Silva 2 pro všechny letecké asety, vracíme se do oblasti. Silva 2, Pedro 2, prosím, aby se zůstali ještě v oblasti Alfa, pokud nám kričí a budeme vysazovat náš tým, přepínám. Oznamte nám ohledně oblasti nějaký podobnosti, nebyli jsme teďka na Etheru. Jedná se oblast Alfa, letíme tam s týmem Cabral, potřebovali bychom kričit ze vzduchu, zatím to bude přistávat směrem z jihu, přepínám. Silva 2, přistávat budete z jihu, Kaufie, souhlasí? Oprava z jistu. 260 azimut. Dobře, rozumíme, máme tam rovnou letět a počkat na místě, nebo čekat na nějaký rozkaz? Prostě na skrýnce ze vzduchu z výšky. 240 azimut. Jo, s časem.
možná. A pojď jen takhle, když tak to poopravím. Na mě trošku nabrat výšku, my jsme strašně nízko. Prostě nás kryjte z výšky. Ještě nejsme ani v oblasti, ale jako... Víme ani kde jsou oni, ale už je máme kryt z výšky. A radaru ještě nevidím. Před náma někde musí být. A koukej do... Prava, tam mrtvý vesnice. Vidím, mám vizuál, je. Jo, jo, dobrý. Tak nic. 11 hodině níže. Já koukám doprava od nás, protože tam je nejspíš nikdo pod. Podle toho, co značili. Tam na přistání už. Tyba, je tam Igopot asi. Pedro 1, tady Pedro 3. Jsme ve pak se vrátíme, teďka mám jiný úkol. Základny a žádáme o informace o pohybu pozemních jednotek a jaký je task cover. Co jo, tam? 220 za zimu. Já vidím, teď už ne. Pedro 1, přijem. Oni jsou vysoko nebo nízko, já je nevidím teď. To nízko, nízko, hodně nízko, úroveň stromu. Jo. Pedro 1, tady Pedro 3, přijem. Tady Pedro 3, veškerým leteckým asetům, jaký je stav podzemních jednotek? Máme někoho na Alfie? No, teď by tam měli možná být, možná. Mimo Valfi, jestli tam někdo je. Nevím, nedostal jsem žádný info, takže možná ne. Já nevím, kde je ta helikoptera naše, takže nemůžu ti říct. Ne, oni jsou asi... Ne, nebyli ve vzduchu, takže já nemám informace, jako. Bylo tam něco jako závažného? Je tam pohyb nějaký pěchoty směrem na sever, to už. Tady Pedro 3 veškerým leteckým asetům. Je to zahrať na 80 se pojistotí. Čijem, kdokoliv. Silva 2 svyší. Mají tam flary, flary. Silva 2 můžeme požádat o informace ohledně pozemních asetů a tasky pro letecké asety. Over. Silva 2, bohužel nevíme, co se děje přesně s pozemními asety. Teďka je jeden tým na Alfy a nevíme o ostatních. Tam něco? Střílili po helikoptéře a nevím, raketu jsem viděl, jenom záživ. Něco v lesích je. Pedro 1, tady Pedro 2, vysadili jsme jednotky na vodě Alfa, dostali jsme se při zletu pod Ekčišky na rakety a těžké zbraně. Dostali jsme se z toho docela v celku a budeme potřebovat první první tým. Západ v lese. Střílej. Zase o jedno jsme úplně připraveni a reálnutí je připraveni k jakému politaskingu, co se nám dejte ur. Přibližně mi to ukáž. Teď jako ukáž tímu? Na naší třetí hodině teď. Dobrý, zastav palbu. User in your channel timed out. Jo.
nejsme tady Silver 2, přijímám. User joined your channel. Zkontaktujte Team Rio, že na sever odboru Alfa se nachází nějaký pohyb. Zkus se pojít s přímo s Rejem. Se spojit přímo s Rejem a zeptat se ho jako, jestli tam vidí nějaký kontakty nebo něco, ať to tam můžeme pokoupit. Vůbec mají rádio, nevím. Počkej, jo, BTR, to je naše kořistní. Kdyby se mi to přepínání. Vykašlem na to, jako tady teďka nějak jak se tam nepomůžem. Pohodíme do toho Dakao a tam jsem něco viděl na střeše. A je tam označený Iguapod, tak ho zkusíme to no. Tak ho zkusíme trošku potrápit. Já pojedím tak jako jenom bokem, abys na ní měl dobrý vizuál. Dál si vidím kout. Lesu. To je velká vesnice. Ne, to je moc, to je moc. Velká vesnice 340. 340. 337 teďka. 337. 336. 336. 334. Vidíš jí? Kousek pod náma. Kousíček. Je hned vedle nás v podstatě. Jo. Ty to tam vidí. Nic. Nic. Dobře, já to ještě uplatím. Uplatíme zpátky k tý Kajovi. Jinak Kajo se ti nehlásil vůbec, viď? Ne, kaprál někdo, nebo kaprál. Jako nějaký pozemní tým. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Buddy, oh. Nic, viď, v té vesnici. Nic. Dobře, a co ten vy, jo? Říkám něco zajímavého. Ne. Bez toho kouře. Ten hlásil před chvilkou, tak nic. Teď už nevím, kde je ten kouř. Někde vpravo si ho zahvítal, já vůbec nevím, jako kde přesně. Tuším, nemám fakt nejmenší tušení, tady jako se tak snadno ztratíš. Jo, před nama, teda Southwest, 214.
11. hodina. 214, koukám, ale... To je z Alfy asi. Teď letíme přímo na něj? Jo, letíme přímo na něj. Je to ve vesnici. Jak koukej, já totiž nemám nejmenší tušení. To už dermálem. Normální stopy tam vidím nějaké, možná McCauley jenom. No, Alfa to není, to je někde dál. To je jenom dým. Ale na PVV se tam vidím termální stopy. Hodně termálních stop. Doleva, tam je vidíš, ne? Tam a ještě potom napravo, v lese, tam, běžej. Níž, tam. Hej. Co myslíš? Sva, to jsou naši. To jsou naši? Vypadá to, že jo. Jo, to je tahle budova. Výbuch pod na nima. Vidím. Ale byl to výbuch. To vypadá jak... Bylo to třeba. Nevím, co to bylo. Jo, kdyby si viděl 12.3 někde, tak to jsou naši, jo. 12.3 jako a BTR-ko. Ale nevím jaké, jako... Popisuje si 60, 70, 80, 90 nemáme. Stačí možná. Ta sádka by byla fajn, no. Pedro je na Pedro to by bylo. Pojďme se, no, je to Discord, ne? Jo. Jste ta trija, co to sakra je? Na tom Alfě? No, ty výbuchy. Popřímo na našich. A oni nejsou na Alfě, jo. Jsou, oni jedou z Vanguardu, na pod Alfa. Kdo to je teda na tom, jo, na tom? Jo, nevím, nějaký tým. Tady Silva 2, máme nějaký výbuchy na Alfě, střílí někdo na Alfu aktuálně? Potvrzují výbuchy, tady Pedro 3 potvrzují výbuchy, ale nevím, co se jedná. A tady Pedro 3, Pedro 2, taky nejsme mohli se na to minout na třepinu. Rozumím, protože to bouchalo skoro přímo na našich videch, kde jsme je teda původně viděli asi tak před 15 sekundama. OK. Pání stopy na Azimutu 100. Pedro 1, Pedro 2, točím kudeky. Hodně termální stop. Snažím zpomalit a zároveň točit, ale moc to nejde. Máš je pořád? Mám je přibližný vizuál. Dobrý, dobře, už jsem se docela přetočil. Okay. Zkus se identifikovat. Já to bylo zase naše nejspíš. Drž kurz, prosím tě. Držím. Horizontální let drž. Jo. Kurva, chodí to přes řeku. Sorry, ale vám to zatáčí trošku. Samo od sebe. Dobrý, drž. Dobrý, střílí to po nás. To je už moc, viď? Naletíme to. Jeď, dopředu. Já ti udělám otočku. Jo. Už jsme byli strašně blízko toho. Já si pamatuju přibližně, kde to bylo, tak a ty snad taky. Silva 1 tady, Silva 2 je severovýchodní odboru Alfa 3 z řeky, je nepřátelská linka, střílí po nás. Ty mají ruč v daně jenom. Konec. Tak, na 80 to je jedno. No, snad jo. Vidíš? Před náma někde. Je to oblast severovýchodně od Alfy, u řeky. Před náma. Někde před náma, ne moc daleko. Okej. Okay. Nevím, jestli jsou to naši. No, myslím, že ne, ale těžko říct, no.
Okej, okay, drž, drž, drž. Snažím se, není to tak jednoduchý. Mám to. Dobrý. Dobrý. Nevadí, to mi vyhovovalo. Jo? No to není jednoduchý stabilizovat, ta helikoptera je nějaká taková živá, mi přijde až moc. Já doufám, že to není hromadný friendly fire teda. Ale jestli si jistý, že to po nás střívalo, tak... Dobře, ještě něco nebo můžu letět, protože to docela habilujem tady. Dobrý. Okej, drž kurz zatím. Dobrý, tak jako zpomaluju. Je to tu, je to mrtvý, dobrý, můžeme letit pryč. Dobrý. Ty se vy, já nebo někoho prostě pozemních týmů na 80C, jestli je nějaký tým na Alfě. A co tam dělají, a jestli pořád žijou, jestli jsme je fakt nezabili náhodou. Protože... No. No move. Všem minutka, mám tady Silva 1, dostali jsme zásah, stavujeme se. Všem pozemí zeptám, kdo se nachází na bodě Alfa, nech se ohlásí a když si tam něco děláte, přepínám. Tady Silva 1, nacházíme se severně od bodu Alfa, stavujeme se, dostali jsme zásah přibližně z oblasti Dachau, over. Kabral. Buddy left your channel. Buddy joined your channel. Poletím nízko, aby nás nikdo tak nikdo neviděl. Co? Poletím nízko, aby nás nikdo tak nikdo neviděl. Jo, já... A vždycky, když slyším, že channel právě switch channel, tak jsem takový nervózní trošku. BTR 60 naše. A kde? Přibližuje se na bot Alfa. Přibližuje se na bot Alfa, ok. User left your channel. Ok. Drž rychlost, drž kurz. Horizontální let. To jsou naši, podle všeho. Jo, 12-3. Takže mi to za... Okamžitě se mi objevil ten zelený čtvrček. Jasné. Myslíš, že teďka tam seděli a prosím nestřílej, prosím nestřílej, prosím nestřílej. No, tady někde ten les odvidná na střílovi tu raketu. No, to jsme rozkosili my a potom tady navíte ještě jeden vrtulník, tady ten compound. Čekám, kdy vyjede nějaká loď, zatím jsme žádný okay. Co? Jo, na Alfie je Gabriel a Rio. User left your channel. User joined your channel.
Taky jsi slyšel ten divný tón, takový tu. Ano, myslel jsem, že to je u mě. Sakra, kdo nás zaměřuje, nebo... Raketa? Vyhledávám. To bylo záda, záda. Ale podle mě to bylo nějaký radarovej, protože se mi tady svítil ten jejich debilní ruský radar. Nic nám to vidět leteckým asetům. Ježiš, to zase to jsme ty vole, vždycky zapomenu. Silva. Tady Silva 2 pro všechny letecké asety jiho východně od bodu Alfa. Nás něco zaměřovalo, tentokrát nám to radar hlásil. Nejsme si jistí, co to bylo, ale nejspíš to má radar. Máme ještě 88 světlic, no, potom budeme muset na základnu, protože to už bude nebezpečný bez nich vítat. Dobrý, hele, já to natočím přibližně tím směrem, kde si myslím, že jako na nás to zkoušel. No to bylo fakt sekunda, to se tady osvítilo jenom na chviličku a já jsem nestihl jakoby si zorientovat v tom, co vlastně se mi snaží ten RF říct. Ale myslím si, že to bylo někde jakoby od Gunuje. Dobrej, zkusíme takhle. No, dobrý. Tak, měl bych to mít jak tak stabilizovaný, takže... Pedro, jo. Tady Pedro 3 přijem. A... Jaký je... Jestli si myslíš, že to bylo ten směr? Já si myslím, že někde před náma, no, jakoby 30 stupňů, doprava doleva. Možná 40, nic to nebude. Ale jak říkám, to je jenom odhad strašně jako rychlej, takže... Tak až mi to zatutá znova, tak budu vědět, že jo. Rozsvítila se 60, nebo prostě pravý ukazatel a potom, a potom to, že to se pravý ti ukazuje stupně a pak se rozsvítila ještě jakoby nějaká raketa a ta šipka doprava, což vůbec nechápu, co to přesně znamená. Jo. Alfa je pod Alfa je vlevo, 162, tam něco vidím, jen tak jako že lehce. Jo, tam by nás nemohli vidět. Nic se na to, nechce se mi. Alfa žádala o vyzvednutí. A kde? Teda Rio, na bodě Alfa, tak, ale teď je to tam pod minometem. Pod minometem, jo. Ano. Známe mi, že jsme ready, že stačí jenom říct, co můžeme si stát. Asi tomu tady Pedro 1, vracíme se do oblasti. Over and out. Rio, tady jsou 2-2, přepínám. Rio, jsme v oblasti kolem bodu Alfa, jsme když tak připravení na přistání. Potom zahlašte, přepínám. Jsou 2-2, rozumím. Takže? Jo, ví o tom a zahlásí to. Jo, dobře, tak. O, počkej, výbuchy před náma. To je Alfa, přímo. Já letím tak jakoby nízko, pomalu, aby... Asi zaletím tady mezi ty stromy. A už dnesky tam je RPGčko. A snad nás... Snad nás neuloví rybář, vole. Tam bude rybařita. Pičo helikoptera vytáhne to RPGo.
Háněte pryč, plašíte mi ryby. Tak co? Nic. Nic. Okej, vydrž. To je nepřítel, možná to je náš. Víš trošku víš, nebo? Lehce. Já chci být spíš níž právě. Jo, jo, tak, tady Petr slyšel, tak zůstaň, drž se řeky. Tak se, rovněž jsme byli zaměření nad vodem Alfa. Aura. Jo, vidím to BTM-ko. Jsem se tady zahavoval. To jsme my? Co? Jsou naši, no? Nebo co řešíš? Počkej, co jsi říkal? No, my jsme nejblíž. Pedro 1, tady Pedro 3, žijem? Pedro 3, Pedro 1. Pedro 1, na zadané... teďka, co zadávala pěchota, na bodě se nachází nepřátelské AA. Dělal víc mou k naši. Bez rena, buďte opatrný. To byla přidala. Prosím si jistý. Ano, fialový smouk před náma 12. hodina. Jo, vidím. Počkejte, fialový. Nahoru. Před náma jsou naši. Jo, viděl jsem fialový smouk. To nevím tady. Jo, tady se mluví jedna, v současné době sedíme na základně a chystám se ke startu. Over. Víš něco zajímavého? OK. Jo, vidím fialový smouk, oni jsou na druhý pláži. Bacha, to blízko. To bylo Danger Close, ano, vím o tom, nebo. A nás se nemůžu odletu. Vargas, tady jsou 2-2, jsme v operační oblasti u vás. Konec. User left your channel. User joined your channel. Pedro 1, Pedro 3. User left your channel. User joined your channel. Server nerozumí. Bylo to Danger Coast ten poslední. User left your channel. Máme už pozici konec. Pedro 2, Pedro 1. Pedro 1, tady Pedro 2, jsme ve vzduchu a žádáme informace a tásky přepínám. Pedro 2, tady Pedro 1, pozemní týmy si žádají fire support poblíž bodu Alfa, momentálně se stahují, pokud se napletu na southwest, orientujte svoji mapu na northeast. Pále 12, to je kromluvím s nejmi Break, máme čopu dole, opakuji, máme čopu dole, nedokázal jsem určit, o koho se jedná, všechny čopy, které žijou, nahláste se. A tady Pedro, kde jsme v pořádku, zahlaste pozici spadaného vrtulníku předměnou. Silva 2 v pohodě. User left your channel. User joined your channel. Pedro 1, tady Pedro 2, kolik jich je přepínám? Tady Pedro 1, nevíme, zatím si... Pokud jste... Enemy AA, BTR, piči, tvoj tam je hodně blízko. Silva 2 řeší. Tady nalevo v tom v těch přátcích by mělo být nepřátelé. User left your joined your channel. User left your channel. Jseš tu? Jo, je. Počkej. Uh...
Takhle, máme se vrátit na LZ Vanguard, regroup, pěchota taky. Máme kryt pěchotu, nevím, jak se s nima domluvíme. User left your channel. User okay. Někde vlevo by měli být nepřátelé. User left your channel. User joined your channel. Já jsou... Pedro 2, report. Silva 2. Pedro 1, tady Pedro 2, důležitá zpráva, máme tady radarový log, pravděpodobně někde z EU mapy připínám. Pedro 1, podrozujem, jeho máme taky. Pedro 3, jste stále mezi náma? Silva 1, jste stále mezi náma? Silva 2 je mezi náma. Tady Pedro 1, ví někdo o stavu Silvy 1 a Pedro 3? Over. Máme sebe menší tušení, ale myslíme si, že jeden z těch stojů by měl být na základně. Ale je to jenom odhad. Pod náma? No. No, lehce. Zkus to nejbližší okolí tady prozkoumávat. Dovede. To je strašně nepřímý, to takhle nízko, protože kdokoliv bude pod náma, tak bude PPGčko a jsme dole, ale... Teď jak letíš, tak je tam náš tým. Píp. Fok. Radar. Píp. Klesnu do toho do lesa a pak jim. Silva 1, Pedro 3, Sidrep. Silva 2, rozumí, konec. Nebo na jedničku, ne? Pedro 1, Pedro 2, žádné otázky, přepínám. Ne, to jsem odpověděl pozemní týmu. Aha, tak to si dávalo 85, ale... Podporujte... Ne, to jsem se potom překlikl. A pokud si na to doufáte, zkuste najít a zničit na radarový kontakt, ale... To pokud si na to opravdu doufáte, nechceme přijít našeho kontaktu. Tady Pedro 2, myslím, že zůstane pouze u tebe, protože přepínám. Pedro 1, rozumím. Sire? Silva 1, Pedro 3, Sire. Že by všichni sípli? Já chci víc. User left your channel. User left your channel. User left your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel. User joined your channel.